Strana 13, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak jdeme číst. Množství ropy se obvykle udává v jednotkách objemu, kterým se říká barel. U nás se tato jednotka nepoužívá. Jeden barel odpovídá přibližně objemu 160 litrů. Obří tanker. Námořní cisternová loď může převést 2 miliony barelů ropy. Tak se jdeme podívat na úlohu A. Kolik kilogramů ropy tento obří tanker převáží, jestliže jeden barel ropy váží 100 kilogramů? Tak to chce řádky a jdeme se zamyslet nad tím Ačkem. Kolik je obří tanker a ten převáží 2 miliony barelů ropy. A teďka jeden barel ropy váží 100 kg. Takže já musím všechny ty barely vynásobit jedním kilogramem. Takže 2 miliony krát 100. Tak to je jednoduché. Přidám dvě nuly, takže to je 200 milionů. Podívám se na řešení příklad stejný, ano, jestliže jeden barel ropy váží 100 kg, tak tento obří tange, tankér tanker převáží 200 milionů kilogramů ropy. Pěkný náklad. No, já jsem vypočítal Ačko, vy si vyberte buď Bčko nebo Cčko, přerušte si video a vyřešte za chvíli si porovnáme řešení. Tak máte, on to zase tak složité nebylo, takže kdo se podíval na B, tak počítal, kolik amerických dolarů, toto je zkrátka amerických dolarů, by činila cena nákladů na tomto obřím tankeru, kdyby jeden barel ropy stál 30 amerických dolarů. Takže vlastně stejný příklad, jenom tady místo 100 je 30. 2 miliony krát 30, no tak kolik pak by to stálo? 2 miliony krát 30 rovná se 60 milionů dolarů. Pane, pěkně drahý náklad. No a kdo jste se pustili do C? -ka. Kolik amerických dolarů by činila cena nákladu na tomto obřím tankeru, kdyby jeden barel ropy stál 100 dolarů? no tak to bych vlastně z Ačka nemusel vůbec nic měnit, jenom vlastně nepočítal bych kilogramy, ale dolary, 200 milionů dolarů. Cena nákladů, no je to tak, na téhle té lodi, no, to kdyby se potopilo, to by byl průšvih. Tak, já si myslím, že tohle to byly takové zábavnější slovní úlohy na počítání s takhle velkými čísly.